teď prostě. Ale nejde do další fáze. Jdeme, jdeme. Je to dobrý. Takže dvojice získala 8 dnešních bodů. Pro vysvětlení po zatvonění dvojice projela startem. A potom udělala krouže a projela startem bodové. Takže měla neposlušnost na překážce číslo 1 a neposlušnost na překážce číslo 6. Dosažený čas 73-72 znamená ještě trestné body za překročený čas. A tyto dva trestné